Jak v programu Imaging Shop vytvořit HDR fotografii ze snímků pořízených od ruky, si ukážeme v tomto videu. Na začátku vyberu snímky, které jsou pořízené od ruky, takže jsou různě posunuté a k jejich sesazení použijeme funkci panorama. V tuto chvíli program vyhledává společné body a sesazuje panorama, to znamená, sesazuje vybrané obrázky do jednoho pohledu. Tak já si otevřu nastavení panorámatu. Počkám, až se dokončí vykreslení. Tak, takhle vypadá vlastně vykreslené panoráma s projekcí. Nicméně je to sférická projekce, která, pokud mám pouze jeden pohled, tak způsobuje velké zkreslení, takže si přepnu na planární projekci, která vypadá už mnohem líp. A zvolím si pouze jeden obrázek pro zobrazení, vlastně z celé mozaiky, která se mi sestavila. Si vyberu pouze jednu expozici, tohle je konkrétně 1/4 sekundy, a tenhle ten obrázek uložím. Vyberu si, že teda v plné kvalitě. Tak, tenhle obrázek si uložím na výstup. Pojmenuji si ho třeba Kork 1.4, protože to je 1/4 sekundy, a uložím si ho do formátu PNG, protože je neztrátový. Teď se mi obrázek uloží a přesně totéž provedu i s druhou fotografií, která je pořízená při čase 1/30 sekundy. No a poslední obrázek, který je pořízený v čase 1/60 sekundy. Tím mám připravené podklady pro vytvoření HDR fotografie, takže funkci panorama můžu zavřít. Obnovím si pohled a mám tu nové fotky, které jsou již sesazené. Ty si označím a vyberu funkci HDR. Tady mám složený obrázek v HDR na nahledovém módu. A můžu si nastavit způsob komponování HDR obrázku, mapování tónu. Já si ho zapnu, abych měl pěkný výsledek. A trošku si zvětším náhled. Eventuálně můžu použít různá nastavení, třeba zvýraznění světel a stínu, což se docela hodí pro zvýšení kontrastu. Samozřejmě se snažím vyvarovat přepalů, které jsou v HDR fotografii dost nežádoucí. Jakmile jsem s výsledkem spokojený, tak si můžu tenhle výsledek otevřít v editoru přes tlačítko Editovat. Opět se mi obrázek vykreslí v plné kvalitě, takže si chviličku počkám. Při mapování tónu operátorem Fatal je zpracování obrázku náročnější. Jedná se o jednu z pokročilých funkcí.
A teď jsem si otevřel obrázek vlastně v editoru, protože je sesazený od ruky, tak tady mám na okrajích celá značné přesahy. Na to použiji jednoduše funkci ořez. Vyberu si pouze tu společnou část obrázku, kterou sdílí vlastně všechny fotografie. Tak, provedu ořez, teď mám fotografii oříznutou a můžu na ní provést ještě různé další úpravy, například maskování neostrosti, docela oblíbená úprava pro zvýšení kontrastu. Případně kteroukoliv z nabízených úprav, protože mám obrázek v editoru, tak si s ním můžu libovolně hrát. A jakmile jsem spokojený s výsledkem, tak si obrázek můžeme uložit. Teď už do nějakého výstupního formátu, třeba JPEG, kde nastavíme výstupní kvalitu a obrázek uložíme.